Kraczno, Barbera, ale zimuje jeszcze Kraczno. Z Barberą już to okamžitě využívají. Stále se to mění a můžeme očekávat, že už další výjezdu sem na kopec Masarykova okruhu bude další zajet do boxu. Ne. Málem tam byla srážka, ale jede se dál. Andrea Maniak Janone stále na čele, ale má to pořád za sebou velice natěsno, ale Kyle Crutchlow, ale pozor, tovární Suzuki.